Tak doufám, že už všichni hráči to vymazali, že už to je minulost. Hlavně samozřejmě doufám, že se z toho všichni poučili a že teď ukážou kluci prostě fanouškům, že prostě zase jeden stane nedobytnou tvrzí a chceme samozřejmě to odstartovat teď v tom zápase s Boleslaví. Já se samozřejmě těším, protože na domácím štadioně se vždy hra dobře. A doufám, že tentokrát to bude konečně vítězný zápas domácí. Samozřejmě je to zápas velmi těžký, ale v minulých letech samozřejmě Slávě spíš na tyhle ty manšafty získávala body, takže já věřím, že tomu nebude ani jinak. Mají dobré mužstvo, zkusené, navíc se teda posilnili o Steinera, takže nic lehké nás nečeká. Ale právě to, že hráme v domácím prostředí, tak by jsme mali ten zápas vládnout a vyhrát. Prakticky se nám Marotka vyprazňuje, akorát má drobný problémy Tomáš Mičola, ale i ten si myslím, že zítra už by mohl naplno trénovat, takže jsme kompletní a věřím, že to bude vidět i v tom zápase. Kamil ještě bude mít 14 dní takový klidnější režim, takže ten s ním počítat nemůžeme a jinak, jak jsem říkal, jsou všichni v pořádku. Má to dva důvody. První samozřejmě ten, co všichni asi vnímáme, že Vašek patří v tom týmu prostě k nejlepším hráčům, nejenom, že dává góly, ale i ve hře. Takže to je jeden důvod. A druhý důvod, že máme Tomáše Mičolu zraněného, takže jsme chtěli samozřejmě ten post mít zdvojený, takže z toho důvodu jsme ho teď přeřadili a já věřím, že Vašek se tady zabydlí a že už tady zůstane natrvalo. Samozřejmě rozhodne si o tom on sám svýma výkonama a já věřím, že třeba se i na hřiště dostane v sobotu. Bude to samozřejmě těžké, protože jsou to mužstva, které se pohybují tam na špici. Takže uvidíme, no doufejme, že se nám bude víc dařit s týmito týmami, jako to bylo doteraz.